Ahoj, dobrý den všem, Petr Koukal, realitní makléř. Dneska vás vítám z Prahy, konkrétně z Libně, a chci vám ukázat zajímavý, sice menší, ale řadový rodinný dům, který se nachází od stanice metra Ládví, pouhých 600 metrů. Pojďme na to. Bydlení v rodinném domě na Praze 8 se super dostupností na metru. Tato městská část má vše, co potřebujete k modernímu aktivnímu životu. Obchody, kavárny, restaurace, sportovní vyžití, koupaliště, dětské hřiště, ďáblický park, zkrátka naprosto plná občanská vybavenost. Navíc je tento dům v klidné lokalitě. A přímo tady vám chci ukázat dům o dispozici 3+1 s vlastní zahradou. Řadový dům se skládá ze dvou nadzemních podlaží. V prvním podlaží narazíte na obývací pokoj, kuchyňku s jídelnou, toaletu a chodbu se vstupem na zahradu. Ano, zahrádka je sice menší, ale grill s posezením a menší bazén na léto se rozhodně vejde a bude hodit. A pokud rádi zahradničíte, tak místo na záhon je tu také. Dostáváme se po schodech do druhého podlaží, kde nás čekají dva pokoje a menší úložní prostor. Navíc je tento dům zcela pod sklepem a v suterénu můžete najít další prostory jako koupelnu, kotelnu, sklep a prádelnu. Úložného místa je opravdu hodně. Dům je ve stavu původním, a to před rekonstrukcí, a tak si vše můžete přizpůsobit podle vlastních preferencí a vytvořit si parádní moderní bydlení. Fantazii se meze nekladou. Pokud hledáte menší rodinný dům s perfektní pěší dostupností na metro, přijďte se přesvědčit osobně, zda je to ta správná volba pro váš nový domov. Těším se na vás.